Z výsledku jsme zklamaní. Jsme zklamaní z předvedené hry. První poločas nám nevyšel. Rozhodli jsme se pro sestavu už v týdnu před zápasem, protože v tréninkovém procesu nám hráči dokazovali, že mají chuť pohárové utkání odehrát. Viděli jsme na nich chuť ten zápas zvládnout, ale do zápasu jsme nestoupili dobře. Soupeř nás dostal pod tlak, my jsme se z toho tlaku nedokázali vymanit. Místo toho, aby jsme si pomohli jednoduchým balónem za obranu, tak jsme se snažili pořád kombinovat, až to vedlo vlastně k brance, kterou jsme obdrželi, a ta nás trošku srazila. Bohužel první poločas nám nevyšel, pak jsme se snažili s tím zápasem ještě něco udělat, ale ten průběh hrál proti nám, takže jsme v poháru jsme vypadli. A těch změn v sestavě až moc s ohledem na herní prvek mužstva? Je potřeba si uvědomit, že máme za dva dny máme mistrovské utkání se Zlínem. Někteří hráči měli zdravotní problémy, měli jsme tam zraněné hráče, proto jsme se rozhodli pro sestavu, jakou jsme se rozhodli, a to rozhodnutí samozřejmě jde za mnou. Nemrzí vás to třeba zpětně s ohledem na fanoušky, kteří ve středeční termín vyjelo docela dost podpořit náš tým? Vůči fanouškům nás samozřejmě předvedený výkon mrzí. Očekávali jsme jak my, tak fanoušci očekávali lepší předvedenou hru, ale prostě takový byl zápas. Byla to pro hráče, kteří tolik nastupují, šance říct si o místo v sestavě, a pokud je, tak využili některý vůbec? Jednoznačně. Kvůli tomu ten zápas nebo ta sestava byla postavená, protože jsou hráči, kterým končí smlouvy, jsou hráči, kteří si stěžují na nedostatečnou vytíženost, proto dostali v dnešním zápase příležitost a někteří z nich tu příležitost nevyužili. Poslední otázka. Teď vás čeká Zlín, bude to jiný zápas než proti Baníku, protože poprvé budeme hrát proti tabulkově horšímu týmu, tak jak to vnímáte? Jak to vnímáme? My na ten zápas se musíme teďka skoncentrovat, musíme hráče nastavit tak, aby jsme je posadili na vítěznou vlnu, aby jsme je dostali do nějaké psychické pohody před tím sobotním zápasem. Máme málo času na regeneraci, to znamená, že je potřeba s hráčem teďka pracovat tak, aby jsme na sobotu vybrali tu nejlepší možnou sestavu a dostali do hry zase kvalitu, kterou jsme se prezentovali v předchozích zápasech.